Jo, ešte k tomu bez nejmenší výstrahy. Láco, však to by potom už nebol Dumbo. Čo je to Dumbo? To je taký slon, elefant. Víš, taký čo lítá ušama. Pamätáš si, ako sme raz odumbovali učiteľku Králikovú? No, zničili sme jej vtedy trvalú. Bože, to už je ako dávno. Nahodol, Dumbo je sranda. Sranda. Nie si človek topiť, ak to sranda není. Ja mám vodu v plíci. No, vidím, že dnes to bude veselo. No, to nemyslíte vážne? Čo? Tak oni sa ešte k tomu všemu rozloží vedle nás. Ne. Ne. To je zlej sen. Čo je, oco? Já nemám přívěsek. Můj nejoblíbenější přívěsek. Se tady někde bude. Podívejte se. Co? Nič, to není tu. A pod dekou? No. Ne, moment. Co to můžete vy? My? No jasně, já když jsem šel do vody, tak jsem měl na krku a potom jste udělali toho debilního Dumba. Takže to znamená, že... Přesně tak. Přívěsek je někde v bazéně, pojďte. Rychle, pojďte.